je také autorem 8 symfonií. Jako současníci je považovali za těžké a nesrozumitelné. Za svého života, krátkého života, Schubert nikdy nedosáhl odpovídajícího ocenění. Jeho hudba nebyla známa širší veřejnosti. Zájem o něj však narostl později, zvláště zásluhou Roberta Schumanna, a Schubert dodnes patří k nejdůležitějším autorům romantického repertoáru. Thank you.
Thank you.